Řadu divadelních sezón patřila k oporám dnešního divadelního spolku Kroměříž Hanka Fialová. Přestože se divákům představovala především v rolích komediálních a pohádkových, nebyl pro ní problém zvládnout i postavu dramatickou. Na Prkna, co znamená její svět, mezi ochotnické herce vstoupila v roce 1999, tehdy ještě do divadelního souboru Dům kultury v Kroměříži. Pojďte si její herecké počiny připomenout s námi. Do její první role lesního mužíka ji obsadil režisér Karel Hofman z divadla v Uherském Hradišti v pohádce Zvířátka a loupežníci. Já nevím, třeba hloubit. 27. Nápad, mám nápad, pojď mi, mama. 39, 40. Ten bude mít radost, až se probudí, koukej. 65, 7. Lezu, paní. Pomaloučku, poleroučku. Generále, profesore, buchto! O rok později, v roce 2000, jí opět Karel Hofman dal tentokrát roli paní Kedyové v komedii Jessy Sample se žení. Dobrý den, madam. Hej, slečno Louneová. Slečno Louneová, ano. Posílám vám nahoru pana Sejfla. Jistě, paní Kedyová, čekám. Ahoj, děvenko. Žesi. Ne, prosím tě, nechej otevřenou. A je, ta tvoje pitná je ještě horší než ta moje. Já si aspoň můžu zavřít dveře, když mám návštěvu. Víš, když ty si nevíš. A já jsem že... S Haničkou jako herečkou jsem měla možnost setkat se na Prknech 4krát, ve 4 různých hrách. A jedno pro to všechno bylo typický. Její výborná nálada, její smysl pro humor, dělání si srandy sami ze sebe a její perfektní připravenost. Takže Haňula jako jediná poctivě vždy před každou hrou věnovala tak 15 minut k tomu, aby se pořádně rozmluvila. A když na ní mám zavzpomínat, tak vzpomínám na její jazykolamy a na její řečová cvičení, kdy se pravidelně šatnou ozývalo rododendron, rododendron, rododendron a taky potom ještě drbu, vrbu, drbu, vrbu, drbu, vrbu a celé to zakončovala nádherným procvičováním mimických svalů, které vypadalo asi takto. No a potomhle byla nachystaná a mohla na jeviště. Další rok se začala zkoušet opět pohádka, ve které Hanka se svým temperamentem rozhodně nemohla chybět. Režisér Karel Hofman věděl, že role dovádivé opičky Kiki v příběhu o nemocných opičkách je pro ní jako dělaná. To jsem já, opička Kiki. Honem rychle otevřete, pojď nám. Prosím vás, honem se připravte, musíte jít do Afriky. Slíbila jsem, že vás přivedu. Připlula jsem, v celé moře, na další. A co se stalo v Africe? Rozdodali jsme opičky a ti ví něco. Všechny, díkají, řecou se a mají horečku. Své o tom ví i její kolegyně Bohunka Hýžová. No, vzpomínám na pohádku s Haničkou. Když jsme hráli opičky, já jsem teda byla paní doktorka, ale ona byla opička. Po každé zkoušce mi říkala, já taková seriózní herečka a musím hrát opice. A nebo hraju lesáčky, to byla pohádka předtím. To měla ta hlavě tady ten kokrhel, ale strašně jí slušel. Všechny bolí hlava, tak to bude velká křičová epidemie. Chápeš, pokud jako nevalit, než bude pozdě. Slava, jedeme na výlet do Afriky, hurá! Kiki, proč máš na krku ten ošklivý obojek? Chytil mě zlý cirkusák, ale podařilo se mi utéct. Takový to blbnutí, nadsázka. A opica, jej damane, co my jsme se nasmáli, protože ona byla úžasně i pohybově nadaná.
Já když si vzpomenu, jak ona se tam krčila, skákala, neustále byla takhle pružila. Celou zkoušku, 2 hodiny. A neustále jsme to opakovali a opakovali a celou dobu to vydržela. Tak klobouk dolů, Hani, před tebou. Jako dáma se divákům Hanka představila v roce 2002 ve hře Trojčlenka. Postavu Emmeline Rossové stvárnila opět v režii Karla Hofmana velmi přesvědčivě. V tomto představení se s ní na jevišti potkal mimo jiné také Bronislav Mašík a Miloslav Kuba Kuběna. A ta Hanička byla zajímavá tím, že ona měla takový krásný humor. Ona když něco říkala, tak to mělo váhu a bylo to perfektní, ale když ten její humor prostě se projevoval tím, že to přesně pasovalo na tu danou situaci a nebylo tam nic navíc a nic namíň. Jo? Bylo to vždycky přesně trefný, tak jak prostě to mělo jít, tak ona to vždycky podala. Přichází rok 2003 a s ním opět nabídka Karla Hofmana, kterou Hanka neodmítla. Díky tomu ji diváci mohli vidět v roli Emmy po boku Jiřího Kašíka v komedii Ještě jednou profesore. Já ti budu ještě prosit. Ale to je čistá pravda, Emo. Prolistuj si, který chceš díl. Jestli tam někde najdeš Natašu, Andreje nebo Duňašu, tak ti pomůžu balit. Pro mě, za mě si pak třeba se 3 mušketýry. Mně už je to jsi mizerný manžel. Tak mizerný, že jsem musela mít milence. A toho ti nikdy neodpustím. Ty jsi měla milence? Ale to je strašné. Ano, bylo strašné. Hanka Fialová byla pověstná mezi lidma, kteří se pohybovali kolem našeho spolku především svým smyslem pro humor. Ten se ale neprojevoval v tom, že by dělala nebo zlehčovala svoje role, nebo že by prostě nebyla připravená, nebo že by dělala na jevišti nějaké opičky nebo naschvály. To ne, to si nikdy nepamatuju, byť jsem s ní hrál asi v 5 hrách, ano v 5, tak to si nepamatuju. Ale ona byla mistrem glosy, mistrem něčeho, co ve správný okamžik řekla a odbourala tím vlastně úplně všechny kolegy. No kam zasadíš? Do knihovny. No, víš, Ebo, neusnu, dokud si nepřelouskám něco z Dostojevského. Nečekej mě. Asi se pustím do zločinu a trestu. Ahoj. Ahoj, Popo. Dnes večer mám nečekaně volno. Jo, odešel. A víš kam? No představ si, že ten vlak... No, a proč se nemůžeme vidět? A kam jdeš? Do knihovny? No počkej, když říkám, že můžu, tak to znamená, že chci. Halo! O to, halo! Co pak neexistuje aspoň jeden normální chlap do prdele? Hanka byla strašně zvláštní člověk také tím, že v ní se snoubil smysl pro preciznost, pro zodpovědnost s úžasným vtipem a s úžasným smyslem pro humor. To nebývá časté, protože většinou, kdo dělá legraci a humor, tak je takový volnomyšlenkářský a nebývá zcela vždy úplně prostě přesně pregnantní, což Hanka byla. Hanka, když pracovala, tak byla naprosto 100% precizní a profesionální. Ale do toho potom vstoupila s humorem, až když bylo po práci. A to bylo na ní obrovsky zajímavé. Takových lidí je strašně málo, nebo jsem je ve svém životě nepoznal. Po 4leté pauze se k velké radosti kolegů i diváků vrátila Hanka na jeviště. V roce 2007 se v režii Karla Hofmana objevila po boku Katky Nakládalové a Romany Blažkové ve skvělé komedii Vše o ženách. Tobě to určitě řeknu. Ty neudržíš vůbec žádný tajemství. Takže ne. Tak Deňo.
Denisko, ty si tomu svýmu určitě stále a pořád věrná, že? No jasně, každý měsíc, dokonce několik dní. Ty jsi geniální. Co se mi vybaví, když se řekne Hanka Fialová? Úžasně chytrá, pohotová, milá glosátorka, která vždycky věděla, co má říct, okamžitě reagovala svým typickým břitkým humorem. Asi nejvíc jsme se potkali spolu při hře Vše o ženách, která byla velice niterná právě v tom, že jsme 3 ženský museli zahrát 5 příběhů, a to v průběhu 1,5 hodiny, kdy jednotlivé příběhy se vzájemně prolínaly i po několika minutách. Museli jsme perfektně znát svoje charaktery, museli jsme vědět, co která řekne, protože jsme hráli opravdu na sebe velmi úzce. A v tu chvíli se možná Hanka trošku víc otevřela, než jsme byli zvyklí. Strašně ráda na to vzpomínám a je hrozná škoda, že jsme museli tuhletu hru právě kvůli její chorobě předčasně ukončit. Jako první nám zaspívá Bibi a Dáda písničku Čokoláda. Bylo úžasný, jak dokázala do role důchodkyně dát všechny ty zkušenosti a podněty a postřehy, které pozbírala v knihovně od svých klientek, které tam chodily, a dokázala udělat úžasnou důchodkyni. Je strašná škoda, že se toho nedožila, aby si tu důchodkyni opravdu zažila sama. Tě hledám po celém baráku a ty jsi tady. A utíkáš, co utíkáš? Co se to zase popadlo? Co ti zase je? A co popadlo tebe, že se pořád motáš kolem toho novýho, kolem toho, co jsem to chtěla. Jak mi nadáváš? Co se pořád motáš kolem toho Lukina? Co se motá kolem Lukina? No ty stará potvoro. Dobře, jsem viděla, jak na něho zíráš, když hraje šachy. To je zakázaný koukat na lidi, když hrajou šachy. No na něho jo, ten mě pár do oka, hned jak přišel do našeho domova. No ten, že ti pad do oka. Budeš se divit, ale jo. Když Karel přišel s tím, že v poslední scéně budeme při důchodkyních zpívat a tančit, tak Hanka na to řekla, no to ne, tož to teda ne, já zpívat a tančit nebudu. Nakonec tancovala a i zpívala. Chceš, není to fajn, není to gol, není to hit, není to for, ani jen pomíjivé. Jo, když nám bylo 20 let, to vejmal zcela jiný svět, ale i ten dnešní skvělej je. Jako Linda Svenová se objevila o rok později v roce 2008 v nesmrtelné komedii Habaďůra. Tentokrát si jí do role vybral Ladislav Láry Kolář, který hru režíroval. Jak to, že kulháš?
Já nekouhám. Co ty vedle? Ale zase mě chytla ta... Kdo tě chytil? No ta stará. Prosím tě, jaká stará? Myslíte dna? Ano, dna. Díky, pane Jenkinsi. No podagra a šíleně to bolí. Prosím tě, co to je za pitomost? Ty přece žádnou podagru nemáš. No to je ono. Pozitivní myšlení. Stačí si v jednom kuse říkat nemám dno, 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 nemám dno. Jsme spolu hráli Milence ve hře Ještě jednou profesore, mi hrála Milenku. No tak to byla komedie od pana Procházky, velice úspěšná, hráli jsme ji několikrát, byla tam výborná, sápala se tam po mně vždycky na tom stole, že jsem nevěděl, kam uniknout. No a poslední hra, kterou jsme vlastně ukončili to naše účinkování, byla Habaďůra. Tam mi hrála manželku, takže my jsme se dopracovali prakticky přes Milence až k manželství. No a v Habaďůře to byla úspěšná hra, tam prostě byla rázná, svížná, rozbíjela hlavy, rozbíjela talířky, padaly obrazy, když práskala dveřma. Takže mám na ní krásné vzpomínky a je moc škoda, že už mezi náma není. Sednout. Kdo je to? Patří k Jenkinsovi, k tomu pánu z Jidrany. A nebylo té dezinfekce dneska už dost vyhodně. Co si to dovolíte, paní? Slečno Kamperová, myslíte na jejího muže? No ano, to je smutné. A co je smutné? To, co se stalo vašemu muži. No že to by pro vás rovný šok. To bych teda řekla. A jak jste se dozvěděl vy? Proč? Pan Sven nám tu telefonoval do kanceláře. Uvažoval nás informovat o aktuálním stavu vašeho manžela. Tak ty to chceš roztrubovat do světa? Ale měl jsem na mysli na takový malý článek v místních novinách. Pomyslete na to, že váš muž je teď v nejlepších rukou. Ty jeden uchyle! No to si vyprošuju! Vy byste nám měl vysvětlit ještě spoustu. Víčku, Georgi. No, co se vám stalo? Nezlobte se, pane doktore Čepmene, ale dneska tady každý blbne. Víte, já z toho všeho mám takový divný pocit. Já bych si nikdy nemyslela, že budu muset mluvit o svém muži s doktorem, který je specialistou z manželské poradny. Manželský designér. Ještě se tady musí poflakovat náš podájemník Norman Bassett. Ten idiot Norman. Jo. Víte co, pane doktore? Já si ale myslím, že je nejvyšší čas, aby všechno vyklopila a všechno vám to ukázala. Jistě, jak sama uznáte za vhodné, odhalit sexuální koutky svého partnera není nikdy jednoduché. Pane doktore, já jsem to našla čistě náhodou. Paní Svenová, Připravte se, ale našla. pro tyhle případy jsem speciálně vyškolený. Raději se. Tak tohle byla první věc, kterou jsem našla. No my jsme s Haničkou měli celkem takový zajímavý monolog uprostřed představení nebo před koncem první půlky Habaďůry s tím, že jsme v podstatě tam měli takovou scénu celkem dlouho a uprostřed té scény měla Hanička vběhnout, silou sobě vlastní rozrazit dveře a mělo to tam zabít Radka Štěpána. Bohužel já jsem zapomněl uhnout v tu pravou chvíli a ty dveře, jak letěly, tak mě teda přesně trefily. A dostal jsem teda pěknou ránu tady do čela, no Hanička přestala hrát, dívala se na mě. Dohráli jsme to si teda, ale byla z toho celá zděšená. Stil s jiným mužem. S vlastním Paní Senová, velice se omlouvám, ale Jenkins vám pošlapal několik tašek na střeše. Ale to vůbec nevadí. Paní Svenová? No prosím. Ale s vámi jsem nemluvila. No tak ale jistě, že jste mluvila. Ale ne, s tebou nemluvila, jsem neomylný, ale teď jsem si docela jistý, že mluvila s vámi. Ne, já mluvila s paní Svenovou. S paní Svenovou? Ale uklidni se. Ty radši noč si uchylaj! Uklidněte. Doktor Chapman jsem vám vykolik diskuzi. Teď už se posaďte a mlčte. Milý Normane, ty mě se zdá taky potřebuješ lékařskou péči, že jo? Ano, to je Norman Bassett, náš podnájemník z mansardy. Proč jste si hrál
paní Svenovou. No, Erik vám to vysvětlí. O rok později je tady opět další pohádka Strach má velké oči a s ní i role babičky pro Hanku. Režie se ujal Petr Čagánek z divadla v Uherském Hradišti. To mám tak rád. Takové zvědavce, co se pořád na něco ptají. A poslyš, ty jsi Lesněnku viděla? To ne, ale viděla jsem divobě zemlína, jak má v ruce ký a běhá po lese, aby ji našel. Babko, slyšíš? Tam jeden cinká pro tebe. A za co, chlapče? Za co? Snad ne za to, že ti chytnu nějakého toho motýla. Ale kde pak? Dokonce prý tam je strašně. Oj, tak to se s tím flašinetem už asi nezhledám, víš? Ale to by tak hrálo, aby se na pouti nehrálo. Já vám ho najdu. A ty se nebojíš? Kdo se bojí, nesmí do lesa. A já jsem lese doma. Tak to si, chlapče, troufáš. To si... No, jak já se ti odměním, tady mě zbyla jenom ta klika od flašinetu. Tak. Víte co? Tak vy na pouti zahrajete solo. Platí? A platí. Rok 2011 a drama Mikve. S ní přišla bohužel i poslední Hančina role. Do postavy týrané ženy Chedvy ji na doporučení Jany Štěpánové obsadila brněnská herečka Miroslava Kolářová, která se ujala režie. Přestože se Hanka role trochu bála, dokázala si s ní poradit skvěle. No tak podívej, já se do sporu mezi manželi nepletu. Víš, to si musíš vyřídit s ním, jenom s ním. Vždyť si vem, jak máš štěstí ze žena, že si našla takového muže. Tak po nějakém čase takzvaně vážná věc. Takže trošku jsem se toho bála, bojím se toho samozřejmě zase o něco víc, říká se tomu tréma, když se blíží premiéra. Napřed jsem, abych pravdu řekla, neuměla to roli pořádně uchopit. Myslím si, že to úplně nebudu umět nikdy. Ale začala jsem tu roli mít ráda. Co vy? Proč jste tam zavoláte? A oni už vám řeknou, co a jak máte dělat. Tak vám děkuju. Co pak se to tady děje? Ale já jsem právě na odchodu. A kde mám Eliševu? On u nás Pinka spořádá večer schůzi rady, tak já stejně budu muset... Eliševo, pojď odcházíte. Hrála jsem s ní vlastně v poslední hře, ve které hrála, a to byly Mikve. Hrála Chedvu, to znamená ženu, kterou její manžel bije, a už když jsme to obsazovali tady tuhle hru, tak jsem si říkala, to je přesně pro ní postava. Drobná, křehká, svým způsobem vyzařující potřebu ochrany někoho jiného. A když potom Hanka onemocněla a měli jsme tu roli přeobsadit, tak jsem v podstatě vůbec nevěděla, kdo by to měl hrát, protože mě fyziognomicky nikdo neodpovídal jejímu typu. Nakonec se jí zhostila Romka Malinská, myslím si, že dobře. Ale Hanka pro mě vždycky bude znamenat suchý, opravdu břitký humor a co slovo to perla. Dlouho mlčí, nevyjadřuje se a potom najednou něco pronese a tím odbourá všechny lidi okolo. Ona byla takovým tím typem zodpovědného člověka, který vždycky dělal, co bylo potřeba, bez řečí, plná síly, aktivně, s radostí, a do toho pronesl sem tam nějaké moudro, které se vepsalo bílou křídou do komínu. Já vůbec chci vám pomoct. Podívejte se, já si nevzpomínám, že by vás o něco prosila, nebo snad ano? Ne. Tak proč jste volala na to číslo? Já odcházím z Bohem. Proč jste mě dneska nechala dohlížet na vaše To není pohledy? pravda, prosím vás, to není Jste žádná... chtěla, abych to viděla. To je nesmysl, starejte se o svoje věci. Já nemáte co dělat, nebo kdo vám to nakládá? Hedvo, ty modřiny, co máte, vy nepadáte. Vy nemáte asi co na práci, že? Podívejte se, já odcházím a kde mám dceru? Čeho se pořád tak strašně bojíte? To je naprostý nesmysl. Váš manžel. Hlejte. Pinkas. On vás bije. Vy takhle nesmíte mluvit nikdy. Navíc se taky můžeme ověsit
zlatem, což teda je předepsáno vlastně pro ženy, které hrajeme, i když je to teda zlato pouze kočiči. No a Mikve mám už ráda. Jo, mám je ráda. A kdyby se o mě bál, tak myslíš, že by se mě snažil zavřít do blázince? To já mám teď dokazovat, že nejsem co, že nejsem blázen po tom všem, co jsem pro něj udělala? Ne, ty nemusíš dokazovat vůbec nic. No tak Hedvo, prosím tě, ty mlč, nebo já tě umlčím, tak jak to udělal on se mnou. Nepřipadá mi teda úplně pořád. Hedvo, běžte domů dřív, než si pro vás přijdou a odvedou vás násilím. Jo, až nás odvedou násilím, jo. Šošlona, já jsem se 10 let nutila vracet domů a držet hubu a krok. Neříkat nic, prostě jenom mlčet a držet hubu. A podívej se na Eviševu. Podívej se na ní, to ona je moje mlčení. Hedvo, běžte domů, zítra jsou volby, to se sem prostě nehodí. Ne. On se to totiž nehodilo nikdy líp než teď, víš? Stačilo tu bradu, tam potom vyrecykluje, jo. Co mám recyklovat? Tu bradu mě potom musíš vyretušovat, jo. Hanka byla velká bojovnice. Když se její zdravotní stav zlepšil, přišla opět mezi divadelníky pomáhat na divadelní festival Ludmily Cápkové do kuchyně jako kuchařka. Sašo, máš tam prdelačku, nechceš? No. Jirlíko, obyčejný už není krabice. No. Je jedno tady je. Jedno tam je. To je jako pro bohunku. No a jak říkám, dobře vybírej, ať vezmeš samo čerstvé zboží, Romčo, ano? Ať je to všechno v pořádku, ano? Víš, že tady tomu velím. Ty kvasnice ať nesmrdí. A to je na tom to nejkrásnější, že nás obsluhují jako milé, neafektované paní kuchařky, které vědí, o čem hovoří. Dámy, ukažte se. No tak. S jejím typickým humorem to byla v kuchyni spíš zábava než práce. A když na závěr festivalu přebírala cenu za excelentní výdej a přípravu jídel, šla ji přebrat s humorem sobě vlastním a z role kuchařky nevypadla ani tentokrát. Omluvit tady toho cesto a Jiřka tam se mnou vydávala ty jídla. Ale víte co, Jiřka, ona možná není tady někde Jiřka. Jiřka je se svým Frantou. Ona taky na to moc, na to vydávání velice, víte, furt bolely záda, ruka, noha. To, já říkám, ty jsi herečka jak svině, děvčico. V kuchyni nemáš co dělat, se mi říká. No, taky přišla pozdě a ona se jí ráda dala. A ona mě nějaké říká, kdyby mě volali, to, že napíše nějaké lístek, jako že poděkuje a tému národnímu výboru a spolku a porotě a všecko. A já beru to a říkám, ty ale to smrdilo gořálko, nebo co? Říkám, ty ale ono to je snad i poblitý, to jsem radši. A to děkujem. Já to nechci. Viděli jste ohlédnutí za divadelním životem Hanky Fialové. Skvělá herečka, parťačka, kolegyně, kamarádka, která svoji životní derniéru odehrála až příliš brzy. Já jsem to neviděla, tady doma je